natáčí. Ahoj. Tak já tam budu. Pozdravte do videa. Ahoj, čau. Když to video bude mít 100 lajků, tak bude další díl, možná. Možná. Když to bude mít 100 lajků, tak bude další turnus. Čau, tak logičci. Dobrý. Tak jo, dáme si trošku zhodnocení. Jak mi to za mnou. Ale už nemusí to bude tak 200. Takhle, umřel jsem vám. Zapadl mi jazyk, tam jsem umřel. Chtěli jste mi dát takhle. Ale ty jsi Kontrolovali jste, jestli dýchá. No ne, neskontrolovali jste. Ty jsi to říkal, já vím, ale právě nikdo to neskontroloval. Jenom jste, jestli reaguju, byl jsem bezvědomý. A neskontrolovali jste to. Když zaplníš, tak se ti to rozšíří. A tak ono se to rozšíří, ta trubice. Jo. A tady vodu byste mohli, protože včera jsem se taky ručil s tou nektarinkou, že to mělo zapát, taky jsem si dal vodu. No. Takže vodu klidně, když si to, tak vytakval, vykřepky vědomí. To v pohodě aj vodu. Počkej, jo. Máš dobrou krev. A co já za? Máš se mnou. A proč samejte. Tak dobře. Zachránili byste mě. Určitě větší perdy do těch dat, to bylo jenom tak, to ani necítilo, jo. Jo, aspoň trochu naznačili, aspoň jednu, tak potáhnou. Potom jsem jak kdyby omdlel a že mám zapadený jazyk, tohle nahoru. Takže super, ta resuscitace to byla úplně k ničemu, když dýchá, tak má určitě i teď, takže resuscitovat určitě ne. Takže snažit se ho probrat, když už dýchá, snažit se ho probrat.
nějakou vodou říct, že jo, třeba podješ, nebo něco. Jo.